Jose Mourinho už je pár dní oficiálně trenérem Tottenhamu, ale v dnešním videu se podíváme, proč skončil početíno, jestli byl Mourinho správná volba, co musí změnit, kteří hráči pod ním můžou excelovat, jaké by mohly udělat nákupy a jestli by mohl vyhrát ligu mistrů. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Mimochodem, kdo chcete podpořit naší tvorbu, aby bylo více taktických videí, tak v popisku máte odkaz na náš fotbalový merch a můžete si ho koupit k Vánocům. Co se týče Muríňá, tak začneme tím, zda jeho angažování považuji za správnou volbu. Samozřejmě tomu předcházelo vyhození Početína, o kterém jsem už mluvil v minulém videu, a s jeho vyhozením jsem úplně nesouhlasil. Kdo by chtěl ale podrobnější video o Početínovi, tak ho najde na našem účtu. A video se jmenuje Jestli je Početíno průměrný trenér. Vysvětloval jsem v něm celkovou práci Mauricia a co všechno pro to udělal. V tomhle videu tedy čas s početínem vezmu hodně v rychlosti. V první řadě byl absolutně nesmyslný datum, kdy ho vyhodili. Člověk si řekne, když máte reprezentační pauzu, tak trenéra přirozeně vyhodíte na začátku reprezentační pauzy, abyste novému kouči dali více času na adaptaci k novému prostředí, aby měl co nejvíce prostoru poznat nejenom hráče, ale celý klub zevnitř. Místo toho ale přišlo vyhození až po reprezentační pauze úplný nesmysl a zase taková ta klasika, kterou zde pravidelně řešíme. Zkrátka rozhodnutí ve vedení jednotlivých klubů často smysl nedávají, ale na to jsme si už mohli zvyknout. V Tottenhamu tomu vzhledem k načasování vyhazovu nebylo jinak. Na druhou stranu, abych tady jenom nekritizoval, tak jsem velice potěšený tím, že nezačali hledat náhradu až v momentě, kdy početíno skončil, ale měli už předem připravenou variantu a jasný směr, kterým chtějí jít v momentě, kdy se rozhodnou početína vyhodit. Za to je naopak musím pochválit a rychlost, s jakou celou situaci vyřešili, se mi opravdu líbila. Teď ale přichází otázka, zda je Murino tou správnou volbou. Vy, co jste četli moji knižku o Mourinhovi, která je momentálně bohužel vyprodaná, tak víte, jak moc detailně jsem rozebíral nejenom Joseho taktiky, ale jeho celkové přemýšlení o fotbale. Zároveň jsem ale do knihy nedávno dopisoval kapitolu z Manchester United, ve které jsem naopak rozebíral, jak moc se změnil a které věci dělal úplně jinak. Ve věci, za které jsem ho v minulosti chválil, dělal v United úplně naopak a nefungovalo to. Více se rozvíte na začátku příštího roku, kdybych chtěl vydávat knížku nebo respektive další vydání, ale už teď můžu prozradit, že jednou z těch věcí byla celková atmosféra. Není možný se neustále s někým bojovat, naopak vyhrávají manažeři, kteří se snaží udržet pozitivní atmosféru a ne vytvářet non-stop vojnu. To jsem ale pouze trochu natikl a bude to jedno z mnoha témat v nový knížce příští rok. A jestli byl Mourinho správná volba, to teď samozřejmě ani já nemůžu vědět. Ukáže až čas, a vzhledem k posledním Mourinhovým angažmám nejsem úplně stoprocentně přesvědčený. Výsledek ani zdaleka není tak jednoznačný, protože jeho reputace hodně utrpěla. Ať už to byl závěr působení v Chelsea nebo celkový dojem z angažmá v Manchester United. Teď navíc přichází do Tottenhamu, který nemá takové finanční prostředky a v klubu ani zdaleka není zakořeněná vítězná mentalita, jako byla v Chelsea nebo v United, kde z klubu zkrátka cítíte, že musíte vyhrávat. Početní no sice z Tottenhamu udělal klub ale v úkol je z nich udělat teďka vítěze. A já osobně se přikláním spíše tomu, že byl Mourinho dobrá volba a může v Tottenhamu dokázat velké věci, ale zároveň si nechávám trochu odstup, protože nejsem o tom 100% přesvědčený. No a kteří hráči by z jeho příchodu mohli těžit? Z mého pohledu především trojice Alison Lukas Moura. Tohle jsou přesně hráči, který Mourinho miluje a vzhledem k jeho hernímu stylu, který je založený na protiútocích, by právě tihle fotbalisté mohli excelovat. Zároveň jsou už odpočetí na naučení, že musí tvrdě makat i ve zmíče, nejsou to žádný namyšlený primadony a hvězdy a z tohohle pohledu si myslím, že by tým, který má Tottenham, mohl Mourinhovi sedět mnohem lépe než ten, který měla Chelsea nebo který měl Manchester United. U Aleho už můžete vidět okamžitý vzestup, prakticky od prvního zápasu ukazuje, že je stále top hráčem a Mourinho v něm znovu znovu dokázalo probudit lva. Son a Kane hrají konstantně skvěle, takže u nich není pochyb a zajímavou budoucnost před podmuríněm předpovídám taky Lukasovi, protože podobný typ hráče v Tottenhamu není, takže by mohl být velice důležitým hráčem, pokud se samozřejmě prosadí. Pokud ne, tak na pravý křídlo přijde někdo jiný, k čemuž se ještě dostanu. Naopak si jsem 100% jistý, že příští sezonu opustí klub jeden z dvojce Eriksen Lososo. V žádném případě nevidím v Mourinhovo herním stylu prostor pro oba, zvlášť když je v týmu ještě Ali. Dokonce bych se nedivil, kdyby dost možná skončili oba. Větší šance, že zůstane, ale dávám Eriksenovi. Myslím si, že pozice Aliho bude pod Mourinhem neohrožená, takže pro Eriksena zbyde místo buď na pravém křídle, což si dovedu představit jako variantu v určitých zápasech, ale příliš nevěřím tomu, že by se mohlo jednat o dlouhodobou variantu, protože Jose zde bude chtít rychlostní typ fotbalisty a klasický křídlo. Pokud se neprosadí na pravém křídle Lukas, tak si myslím, že bude hledat jinou variantu, v ideálním případě leváka, aby se mohl podobně jako Son na druhé straně tlačit do zakončení, a druhou variantou, kde by teda Eriksen mohl nastupovat, je střed zálohy, což si myslím, že je reálná varianta, má na to všechny dispozice a společně s Dombelem si ho ve dvoučlenný záloze dokážu představit, ale nejsem si úplně jistý, zda tahle pozice bude vyhovovat samotnému Eriksenovi, protože by se přirozeně nedostával tak často do koncovky a zároveň zda bude chtít Mourinho riskovat, především když má v kádru šikovného Winkse, který je přirozeně defenzivně laděný a kreativně také velice silný. Samozřejmě Eriksen je o level lepší fotbalista, ale bylo by potřeba zapracovat na jeho defenzivní stránce. Co se týče workrateu a práce bez míčem, tak si myslím, že tam nebude vůbec žádný problém, na to je zvyklý od počet ale pozičně by si musel zvyknout na novou pozici a tady je otázka, jak by z dlouhodobého hlediska obstál. Já osobně mu věřím, ale otázka, jestli Mourinho chce tohle absolvovat a zároveň pokud Erikson má vůbec takovýhle zájem, protože on může jít do týmu, kde bude hrát ofenzivního záležníka, bude se dostávat víc do šancí, bude vytvářet šance, bude dávat góly a bude mít celkově takovou volnější pozici, zatímco v Tottenhamu by hrál hlouběji ve středu pole, já si myslím, že tam by byl taky vynikající, dost možná ještě lepší než na ofenzivní záloze, ale otázka samozřejmě, jestli samotný Erikson tohle chce. Co se týče Lososa, tak vzhledem k obrovský výkupní klauzuli, která je nastavená na 55 milionů euro, nevěřím tomu, že by v Tottenhamu zůstal a upřímně by mě to hodně překvapilo. V Betisu sice zářil, ale na jeho pozici už je v týmu Ali, takže nevidím důvod, proč kupovat dalšího drahého hráče, který mu se navíc povedla jenom jedna sezóna v Betisu. A zatím samozřejmě nedostal v Tottenhamu tolik šancí, ještě má dostatek času, Mourinho mu určitě dá několik příležitostí, aby si ho vyzkoušel, ale já osobně si myslím, že spíše v týmu zůstane Ali a případně podepíše novou smlouvu Eriksen a Lososovi příliš velký šance nedávám. Naopak se přirozeně nabízí také otázka, koho by Mourinho mohl koupit. Vzhledem k tomu, že chce praktikovat rozestavení 4-2-3-1, tak si myslím, že má to velice, ale velice silný kádr. Zvlášť střed hřiště je extrémně dobře poskládaný. Wings s Dombelem, případně Eriksen a Sisoko nabízí spoustu možností, jak složit střed hřiště. Tři top stopeři jsou také vynikající výchozí pozicí a ofenzivní trojlístek Son Ali Kane patří k tomu nejlepšímu na světě, takže tady už si vůbec není na co stěžovat. Kdybych ale viděl prostor pro zlepšení jsou oba krajní beci a potenciálně i pravý křídlo, Lukas určitě dostane šanci a myslím si, že do konce sezóny bude mít prostor ukázat, jestli může být klíčovým hráčem v základní sestavě nebo pouze pravidelným náhradníkem. Tak jako tak si myslím, že Lukas bude pro Mourinho velice důležitý, ať už to bude z lavičky jako první náhradník na levý i pravý křídlo a nebo jako hráč do konce základní sestavy. Pokud by Mourinho nepřesvědčil, tak v létě bych očekával příchod pravého křídla. Nesmíme zároveň zapomenout ani na to, že jsou v klubu mladíci Sesenion a po sezóně se vrátí z hostování také Clark. Ale uvidíme, jestli jim Mourinho vůbec dá šanci, jestli jim bude věřit a jak moc velký dojem na něj udělají. Kde však Mourinho 100% potřebuje posílit jsou kraje obrany. Ať už je to levá nebo pravá strana, tak ani jedna není dostatečně kvalitní pro velký klub. V létě teda očekávám příchod dvou krajních beků jako naprostou prioritu. Na pravého beka bych si v Tottenhamu dovedl představit Ricarda Pereira z Lestru, kterýmu je 26, takže v ideálním fotbalovém věku navíc prověřený Premier League, takže by mohl okamžitě zapadnout do základní sestavy a kádr Tottenhamu by bez sporu posunul o úroveň výše. Především směrem dopředu je vynikající a myslím si, že přesně takový typ hráče Tottenham na pravý kraj obrany potřebuje. Na druhé straně defenzívy bych si dovedl představit Luka Sediniho z Evertonu. Od té doby, co přišel do Anglie, patří k nejlepším levým bekům v Premier League, pravidelně se dostává do mého týmu týdne v rozebránu a tak je mu 26 let, takže ideální fotbalový věk. A myslím si, že on by byl ideální variantou, protože výkony, který v Evertonu předvádí, naprosto převyšují všechny jeho spoluhráče. A podle mě, co se týče momentálních výkonů, tak jenom Robertson je jediný lepší levý bek v Premier League, než právě Lukas Dyně. Já ho řadím extrémně vysoko a myslím si, že si zaslouží lepší klub než je Everton. Příchod dvou krajních beků teda považuji za naprosto bezpodmínečný a to je nutnost, je to absolutní nutnost z mýho pohledu. Ale pokud by do konce sezony nepřesvědčil Lukas, tak třetí letní posilou by mohlo být pravý křídlo na kterém bych si dovedl představit v ideálním případě Sancha z Dortmundu. Talentovaný mladík, navíc angličan, ale primárně fotbalista, který by Tottenham okamžitě posunul na vyšší úroveň. Stál by sice hodně peněz a je otázka, kolik Mourinho v letě dostane, ale věřím, že s těmahle posilama a současným kádrem by Tottenham mohl útočit na vítězství jak v Premier League, tak klidně i v Lize mistrů a dotáhnout to, co se jim minulý rok ve finále nepovedlo. To už by byla obrovská kvalita a z mýho pohledu naprosto dokonale vyvážený kádr. A i v případě, že by Sancho nevyšel, tak je zde několik dalších zajímavých variant, ať už je to Tauvin, Chiesa nebo Zaha. Jo, variant je zkrátka více, ale Sancho by byl samozřejmě hlavní jackpot. Do komentářů mi dej vědět, jaký hráče bys do Tottenhamu koupil ty a jestli si myslíš, že je Mourinho správná volba. V popisku máš odkaz na náš fotbalový merch, čímž podpoříš podobný videa. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.